Pavle, ty jsi muž, viď? A já jsem žena, oba dva podnikáme, tak mě napadlo další téma. Muž a žena, duo nebo duel? Ale uh, to je, to je úžasný téma, protože to je nekonečný. Ano, to je nekonečné téma. A uh, já právě hrozně rád dělám dialog s tebou, protože, jak ty říkáš, oba podnikáme, uh, oba jsme k tomu nějak přistoupili, uh, a já si troufnu říct, že to ženský podnikání má jinou dynamiku, jinou sílu než to mužské. Jo, oni řeknou, ale je to na jedno brdo. No, není to na jedno brdo. Jo. Třeba o naší firmě, kde jsme tři společníci, o Luděk, Radek a já, tak uh, um, oni kdysi, Lea Paulínová, výborná psycholožka, prolásila, na vás je vidět to mužský vedení. Jo, to je prostě mužská firma, maskulinum. Jo. A já jsem to jako nikdy nechápal, teď to daleko víc vnímám. Jak ty to vnímáš, jestli to vůbec nějak vnímáš, že ty se potkáváš se spoustou uh, podnikatelama, co jsou muži, ale znáš obrovský kvantum žen. Je něco, co by si řekla, co je jakoby fakt typický pro to ženský podnikání a proto dobrý jako ženský podnikání, že s tím máš zkušenosti? Uh, tak uh, za prvé bych ráda řekla, že uh, se necítím býti povolaná tak, abych uh, hodnotila muže nebo ženy, protože opět, čím více vím, tím mně to přijde takové egoističtější. Ale, ale, protože v rámci našich projektů máme, dejme tomu, projekty, kde je. 99 mužů, a pak máme tedy projekty, kde je 100 žen, tak samozřejmě jsou tady zásadní uh, jinakosti. Uh, možná paní Lea měla velmi uh, dobrou poznámku, že je to prostě mužské rozhodování, je takové razantní, uh, je uh, bez nějakých kudrlinek a zamýšlení se, co je dobře, co je špatně. Často bývá velmi egoistické, to znamená, mm. já to chci, já si to vezmu. Jo. A vy mě nezajímáte, tak vás tady spláchneme prostě. Mm. A zároveň potkávám um, muže, kteří skutečně pracují, na svém poznání a na rozvoji své firmy a na tom, jak věci dělat jinak lépe a ještě jsou ti, kteří jdou opravdu jako do svého nitra. Tak tomu říkám už ten jako další další úroveň teda toho bytí. Co se týká žen, tak opět záleží samozřejmě i na tom, v jakém oboru ty ženy jsou v případě, že vymysleli firmy, které začaly vyrábět a mají nějaké patenty, světové patenty, jsou to výrobní firmy, tak ty ženy, aby obstály v té obrovské konkurenci, tak jsou také velmi razantní, někdy musí být ještě razantnější, aby se prosadily vlastně jakoby nejenom na trhu, ale i jako ženy, přijednání. Uh, myslím si, že ta role vlastně není úplně jakoby jednoduchá, uh, moc se o tom nemluví, ale uh, je to tak. A pak jsou ženy, které podnikají skutečně pro radost. Ano, musí se uživit, živí sebe, své rodiny a tak dále, ale jejich moto je, že to dělají prostě pro vlastní uspokojení, pro radost a vždycky to tak bylo. Jo, to znamená, ten úspěch, ten obrovský dynamický úspěch, není pro ně jako tou zásadní jako motivací. Um, každá žena, která je úspěšná a která vyhrála ocení českých podnikatelek, téměř 95 žen řekne ano. Museli jsme se mnohem více snažit než naši konkurentní muži. Uh, je potřeba, a opět v těch technických oborech, ukázat mnohem větší znalosti, než mají třeba pánové, a uh, musí do toho dát obrovskou tedy m, energii. Uh, že nám napomáhá ale v tom podnikání jedna věc, kterou muži nemají tak silnou, a hmm. to je empatie. Hmm. Uh, Administrativní schopnost věci mít v systému a v řádu a určitá forma pokory a kreativity. To je jako velký dar velký dar žen. Schopnost vyjednávat, ustupovat, nacházet řešení. To si myslím, že je velká, velká síla, síla žen. Jak to máš? Jak, to, jak vnímáš nás ženy? Když Než to když... vyprávěla, tak já znám poměrně už dost firm, kde jsou smíšený partneři, jo, kde jsou třeba manželé nebo muž a žena, který to řídí. Je to opravdu rozdílný. A teď si vzpomínám na jednu krásnou firmu, kterou teďka zrovna řeším v Brně. Je to krásná žena, by asi 30-38 let, má dvě malé děti a podniká v oboru. Já to nechci nazvat, aby náhodou se na ní nikdo nepodíval. Vytvořila si do jisté míry monopol v určité určitý oblasti logistice. Takže ta firma v Čechách je viditelná. A když jsem se s ní bavil, tak mě jako šokovalo, jak ona o tom přemýšlela, což jsem u mužů nikdy nezažil. Ona říká, Pavle, mě z toho baví jenom ten obchod. Já ráda obchoduju, ale já to strašně nerada řídím. A já už jsem úplně vyčerpaná. A já jsem připravená tu firmu dát vlastně za nulu, jenom když to budu jo, pracovat. Firma existuje 10 let, je úspěšná, vydělává peníze, jo? má zázemí, má sklady, všechno. A to, to bylo něco tak pro mě povznášejícího. Chlapa jsem nikdy neslyšel, aby přišel a řekl: Já jsem vyčerpaný, jo? já to dám klidněji za nulu, jenom aby to fungovalo. On vždycky chtěl, aby tam byly ty prachy, aby se to dojednalo, aby to byl biznis, aby to bylo férový, to jako všechno, jo. Ale to, to, mě, u ní mě to jakoby nesmírně, nesmírně překvapilo. setkal jsem se s tím vlastně poprvé. v jednom z našich podcastů jsme si povídali o obchodování. A, a jí, teď si mi připomněl takovou jakoby věc. Já jsem Vždycky na začátku vlastně Helasu dělala v rámci našich jakoby, setkání, klubových setkání, uh, takové, uh, takový jako program, který byl komponovaný. To znamená kuze z biznisu, nějaká diskuze a, a umění. A pamatuju si na jednu akci, která se jmenovala uh, Biznis jako umění, umění jako biznis. Ono prostě cokoliv dělat je umění, to znamená dělat dobře, biznis je umění. A ten biznis je jako zajímavý v tom, že vlastně jako člověk něco vytváří a druzí to chtějí. Jo. A musím říct, že vlastně jako toto je ta esence toho podnikatele, že vlastně on je výborný v tomto vymyslet a zobchodovat. Opravdu nejhorší věc je to řídit jo vlastně já si myslím povídej. že já si myslím že sám to prožíváš vlastně tě baví ta diskuze ta interakce to posouvání se ale pak to musíš ještě jako sorganizovat no to je přece jako jo to je otřesné to je, to je jako pro mě, vlastně to mě. ano je to to, to otřesné to je, zatrest, ano. je to zatrest ale tohle ti řekne téměř jako každý ten člověk, takže pak je ideální, když v té firmě jsou dva, tři, čtyři lidé, kteří se nezradí a, a prostě <laughs> nepodrazí. A nepodrazí Tam se. je spíš podraz, jo? to se mi nepodrazí líbí to slovo se, lepší. Přesně než... vlastně tak. A vlastně rozdělí si ty kompetence a jsou schopni ty, ty kompetence teda dodržovat. jo, Protože ideální když je někdo jako ten komunikátor, někdo je zase ten technik a někdo umí administrativně ty věci jako chopit. Takže uh, tam uh, toto, toto je fajn. No a co se týká toho, já to radši jako někomu dám. No víš, ono to uh, hodnotu mají věci jenom ty, které opravdu pojmenuješ nějakou částkou, jinak to nemá hodnotu. Takže ono to je pěkná metafora, ale určitě pro ženy je důležitější a rozhodují se tak, aby jejich firmy neskončily a mohly tady jako nadále být. Já jsem udělala v posledních dvou letech několik zajímavých zkušeností, kde ženy prodávaly v bl mé blízké, té nejbližší komunitě své firmy. A e, zajímavé je, že třeba prodali e, svoji firmu, zahraniční korporaci s, s, s cílem nebo s pocitem, že. Budou-li za tolik peněz jejich firmy začleněny do nějaké evropské nebo světové struktury, tak tu firmu to katapultuje dál. Uh, ono to tak ne vždycky bývá. Myslím si, že tam je velké úskalí, protože ty firmy nejsou připraveny na českou mentalitu, na české způsoby a nemají tu trpělivost, takže ne, ty, ne vždycky tyto transakce dopadají dobře. Možná je někdy lepší prodat nebo předat firmu menší lokální české firmě, která o to skutečně, pro kterou hodnotu investovaných peněz uh, je tak vysoká a není tam backup někoho dalšího, jo, nějakýho, kdo už jako je vlastně tak vysoko, že je to, pod nějak, že je to jenom jako puclík uh, v jejich portfoliu, tak je tam možná mnohem vyšší garance toho, že ta firma bude možná za menší výdělek lépe pokračovat. A pro ty ženy, ale obecně pro majitele, je tam jako uh, to důležité, aby ta firma neskončila a aby mý zaměstnanci a kolegové, kteří tady se mnou jsou, byli v bezpečné zóně a mohli dál pokračovat. Tak to je součas. hrozně pěkný, a mě při té odlišnosti napadá jedno slovo, který, se kterým já se potkávám, jo? a to jak v naší firmě, tak i jinde. Jo? A to je, že ať už podnikatel, nebo teď řeknu nějaký manažer, chlap, zkrátka on ten biznis udělá, on to vykoná, on splňuje ty cíle, když mu nedají ty peníze, tak on odejde. Prostě businessman v tom dobrým. Jo, ten manažer řekne, hele, tady jsou ty podmínky, já za těchto podmínek tady dělat nebudu a odejde. To u ženy není. a, a je to krásný, a současně někdy je lituju, což bych neměl, protože to klíčové slovo, který ty chlapy nemají, já neříkám všichni, nemůžu to paušalizovat, nejde. Ale to, co já si jako čím dál víc uvědomuju, a já ti to ještě jako povím, například, než to prozradím, to slovo, co byla na Moravě firma, která šila dresy a 30 šiček mrzkej peníz. Ty ženský tam pracovali od rána do večera. Kdyby šli kamkoliv jinam, kdyby šli podnikat, kdyby šli něco dělat, tak dostanou víc. Jo. Ty šičky se mezi sebou pomlouvaly, když dostane někdo o trošku víc, a jak to, že ta bylo tam spousta, znáš to, ženskýho toho, co k tomu patří, s tím nic neděláme. Ale oni měli k té firmě vztah. To bylo prostě neuvěřitelné. Takže to, co já si cením na ženách, což mm. uh, jsem opravdu viděl jenom u málo mužů, že ten muž se oprostí od toho vztahu a řekne: A dost, jak ty říkáš, a jde dál. Ale u ženy. Uh, oh, My to neumíme. A viděl jsem to i přesně. Oh, jo. A tady myslím, že když bych to překlopil, do vztahu partnerského a manželského, tak tady je strašně důležitý, aby obě ty strany pochopily, že jsou v tomhle odlišní. Žijou spolu lidi 20 let a najednou se rozvedou. Jo. A ta žena ale žije dalších 10-15 let úplně sama, protože ona v tom vztahu žila. Ono to v ní je a v tom dobrým i špatným. Já nemůžu říct, že je to dobře, jo? protože ten život dál pokračuje, můžu se toho zbavit. Jo? Ale tak to je, tak to máte v sobě, protože tam jsou ty děti. A já musím říct, že třeba i u nás ve firmě eh, máme ženy, které pracují s náma fakt 20 let, 25 let. A já už bych to nenazval ani lojalitu, to je prostě vztah. Oni mají vztah k té firmě, oni mají vztah k nám, a já vím, že ať se děje, co se děje, jo, když řeknu mu naší finanční ředitelku, tak tak řekla, já jsem s váma celý život a já s váma taky celý život budu až do konce. To prostě, když mi řekla, tak to ti normální podnikatel, manažer neřekne. Jo, když si vzpomenu na to, na rok 2008, kde jsme měli krizi jako většina poradenských firm, a kde to krachovalo takhle, tak první, kdo zmizeli, byli manažeři. Jo. Ty, kteří měli plnou bukeců, že budou spolumajiteli a že si zaplatí, a že budou to utekli. Jo? A od té doby se jako dávám velký pozor: a čem si vážím strašně moc jakoby, to ženské myšlení a teď biznisový, a když ty mluvíš o tom podrazu tak tam jsem si jistý, že hm, samozřejmě výjimky vždycky potvrzují pravidlo, ale už jen vím, že oni si k tomu vytváří opravdový vztah. A je jedno jaký, ale vím, že to tam je velmi silný téma. No. Myslíš si, že muži uh, berou ženy v biznisu vážně? <laughs> <laughs> já určitě. Já ženy v biznisu miluju, protože Počkej, počkej, to ano, říkáš ano, teď, ano. ale tu, dobře, tu firmu máš jako 30 let, tak když Ej. se podíváš na minus 30 let, jak možná ženy ani v biznesu nebyly, no oni vlastně tehdy ani jako v biznesu nikde nebyly, že jo, byly asistentky, někde nějaká žena, já třeba jsem založila Dámský klub proto, protože jsem pořádala setkání, kam jsem zvala muže i ženy, ale byla jsem tam obklopená jenom muži a bylo tam tak 5 žen 95 mužů, tak jsem si říkala, nemůžu být jediná žena v České republice, která je aktivní, tak jsem je začala aktivně vyhledávat a hned jsem jich našla spoustu, ale musela jsem se na to zaměřit. Jo, jo hele, já mám, mám tu odlišnost, že naší firmu v podstatě vymyslela a na začátku prvních deset let řídila žena. To byla Míla Umloufová, která řekla, já s váma mladejma, ona byla o 20 let, no, myslím, že to tak bylo o 20 let starší než já, a říkala, já teda vás ty mladý kluky vemu do toho a založili jsme společně firmu. Ona ji řídila prvních deset let. Jo. Takže my jsme si to s Luďkem, to ženský uh, řízení, uh, užili v dobrým i špatným, ale, ale mě to hrozně potom pomohlo. Když se mě ptáš samozřejmě osobně, uh, tak jsem měl velký konflikty právě proto, uh, že jsem se ženama neuměl pracovat, přestože jsem měl tu ředitelku. Uh, tak uh, to byly nepřetržitý konflikty. Prosím tě, jaký konflikty se měl? No a jsem byl taky samozřejmě arogantní. Jak se uh, projevovala tvoje arogance? Ukaž mi to. <laughs> <laughs> Nahraj mi to tady. <laughs> a, a, paní ředitelko, to tak není prostě. Jo, to, co tady říkáte, tak jako nemáte ty zkušenosti. a Normálně jsem, což bych chlapovi nikdy neřekl, já jsem věděl, já. že ona se do té pozice. E, teď vy jste se učíte teprve řídit. Jo. No ježiš, to byly... Uh, to mě kvůli tomu, kolikrát vyhodili. Jo, a, a teprve postupně jsem se naučil je respektovat a vnímat. Uh, a asi je pravda, že oni se taky naučili to, ří, to řízení, protože oni se ho neměli kde učit. Takže já bych řekl, že to šlo ruku v ruce. A zlom byl, když jsem psal tu druhou knížku Unik z průměrnosti, kde jsem jasně cítil, že potřebuji v sobě objevit to ženské myšlení, které mám taky. A který je pro mě hrozně důležitý. Mám-li koučovat, tak musím pochopit jo, tu ženu ve mně, abych mohl vnímat toho druhého člověka plně. Jo. A to bylo, to bylo hrozně krásný objevovat ten váš svět, který se mi to nikdy nepodařilo. Ale to by možná mohlo být zajímavé udělat někdy jako otázky, takový jako, uh, víš, pro ženy taková uh, abeceda, jak jednat s muži na jednání, aby se jim lépe dařilo? Tam je to hrozně jednoduché. My jsme, mě sice vždycky Míla Umlaufová říkala, že se ženama je to nudší, že jsou průhlední. Já si to vůbec nemyslím, to říkala jenom ona, zastírací manévr. A ona se taky chovala hodně chlapsky. Ale dneska jsem absolvoval jednání o nějakém prodeji a přišel tam teda agent, jo vysoce postavené mezinárodní firmy. To byl technokrat, který se ani neusmál. Jo. A to je typický, jo, ukázat tu svoji sílu. Za sebou mám tu velkou firmu, ukázat, že tomu všemu rozumím, tak já vám to tady takhle rozdám. tak já jsem tam poslouchal a v těch 65 mu rozumím, je mu je 40, On má pocit, že teda všechno mu patří. Ale to je chlap. Jo. U uh, té ženy uh, v těch 40 uh, se ta její dominance projevuje jinde, si myslím. Jo? Ale budeš-li chtít jednat s chlapem, tak tohle je to uh, tohle manažersky, tak tohle je to racionální. Jo? Pojďme dělat ten biznis. Bez vomáček, bum, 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 bum. Uh, samozřejmě nejsou, nejsou takoví všichni. A uh, uh, je to chudý, je to takový, s, uh, je to bez života. Možná, že ten biznis uděláme, ale uh, vlastně já z toho biznisu a dneska, když jsem mu poslouchal, tak jsem z toho neměl vůbec radost. On si vůbec neodehrál to, že my můžeme udělat velikánský díl, který bude pomalu ve 100 milionech. Teď je to nádherný, ale on se tvářil jako, že on je ten pán, a že když ho teda hezky, milostivě poprosíme, nebo uplatíme, já nevím, jo. Tak, že ten, že ten biznis bude, se ženama je to úplně jiný. Když jsem seděl s tou majitelkou a má být na co pišná, na co hrdá, tak ona byla silná v tom, že klidně mluvila o svých slabostech a to ten chlap neřekne. Takže tam je jakoby ten rozdíl a já vnímám ty niance a musím říct, že s těma ženama ten businessy si užívám. Jo, takže, ale to je jak máš pravdu dneska, takže pravidlo jak jednat s chlapama je strašně jednoduchý, akorát nevím jestli, že to bude bavit. <laughs> jo, bude. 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 <laughs> bude. Ano, bude. Je to bude, bude, bude. Ano, bude. Ne, tak um, je no. pravda, že uh, ono to je taky o tom vnímání. Protože člověk i nějak jako ženy vycítí, no, hm, ne vždycky a ne všechny, ale myslím si, že máme takový ten cit na to, kde je dobré si popovídat a kde je to příjemné a milé a kde je potřeba prostě jenom říct tak a tak a tak. Mě no. to nesmírně obohacuje v tom, to ženské uh, pojetí je. Že ono tak nespěchá. Ne. No. A, a ten uspěchaný život nás opravdu drtí, že ty chlapy mezi tou 40. a padesátkou, Já bych to nazval slovem naspídovaný, doslova. Jo, business, jo. Teď oni sednou na ty kola rychlý, na ty, jak to říkají, silničky, oblíknou se a teď jedou. A teď, když mě předjíždějí, tak prostě křičej, abych se jim uhnul z cesty, protože oni jedou 50 a já jedu 15, jo. Když jsou na těch běžkách, tak ty musíš taky uhnout, že oni musí udělat tu vzdálenost, a musí udělat tu rychlost a pak si musí říct, jak jsou dobrý, takže to je to cílově orientovaný, výkonově orientovaný, ta společnost je celá. A oni to sežrali doslova do písmene a nechápou, že na to mají možná ještě pět let, protože pak jim bude ubývat úplně všechno. A oni se o to ještě víc budou snažit. Tak tam mě to fakt nebaví, jo. A když se ptáš třeba, s kým já dneska jako pracuju, tak já už si dneska vybírám, s kým vlastně budu pracovat nebo ne, protože Tyhle kluci mě nebaví, jo. A tak oni dozrajou. Ano, ano, ale to, ať si nechají pro sebe. Já jim to dozrání urychlovat nebudu, hmm. to si hmm. musí projít sami. Nehledě na to, že ten čas, kdy ke mně lidi přichází, a to spíš vysledovaný, hmm. tak hodí, chodí přesně a proto teď se bavíme i o tom zrození o tom bodu zlomu a o tom je ta třetí knížka, že ke mně lidi přicházejí si ten zvrat prožít. Mm -hmm. Že já jsem jenom takový katalyzátor, kterým mm -hmm. oni ví, že to potřebují, ve mně cítí, že možná je tím provedu, tak to je, ta, to je, to je ten moment. Máš mm -hmm. mm -hmm. mezi svými klienty i přátele? Stali jste se přátele? Uh, hodně. Uh, hodně takovými, až poměrně osobními. Setkáváme se, jo, nebo pravidelně se ke mně vrací. Samozřejmě, když jdeš do hloubky toho přátelství, tak já mám. Měl jsem čtyři kamarády, jeden umřel, tři tři zůstávají, se kterými jsme nepřetržitě jakoby v kontaktu a jezdíme spolu a tak dále. A je to ze střední školy. Tamto ostatní je to dobrý okruh. Setkáváme se, pomáháme si, podporujeme se. Jo. Je to takový otevřený, ale člověk, aby se věnoval někomu, tak těch lidí, který opravdu miluješ a věnuješ ten svůj čas, tak to, jste, to jsou jenom ty tři kluci. No, duo nebo duel jsme zahájili uhum. a myslím si, že toto téma jsme otevřeli. teprve pouze otevřeli, takže se máme na co těšit. Mezi náma to doufám byl... My jsme byli příjemné duo, harmonické jo, jo, jo. duo. Ale <laughs> moc ti děkuju, držím ti palce a těším se na další setkání a na společnou práci. Já to kterou začínáme. taky děkuji. Pokračujeme.